Takže dobrý den lidi, doufám, že jste už viděli minulé video, jak jsem rozbaloval balíček. Tady mám druhý balíček, jo. Takže jdeme ho otevřít. Já zase vím, co v tom je, a zkuste uhodnout, co to je. Zkuste hádat. Dám vám na to teďka 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrý. Doufám, že jste to uhodli. Tak jo. Já to nechci poškodit. Pro vás to bude sekunda, pro mě asi pár minut. Jestli jste to neviděli na začátku, zkuste si typnout teď. Takže. Jo, a už to je skoro rozbalný, tak ukážu vám to už rozbalené, jo. Takže už jsem to rozbalil. Jestli jste to uhadli, tak jo, byla to kočka. Tak to je asi všechno. Takže taky konec videa, tak nashledanou, nebo čau.